Roman Kala přispěl k původnímu vysokému vítězství nad Austrálií. Romane, na úvod zápas asi nejpohodlnější, co jste si mohli představit? Určitě, tak Austrálii jsou pro nás na rozehrání nejlepší soupeř. Člověk se potřebuje trošku sehrát, trošku si zastřílet, spotit se a jak zápas vyvíjel se od začátku jasně pro nás. Přece jenom dá se něco vytknout českému výběru, třeba třetí testované branky? Určitě, tak zbytečně jsme inkasovali tři branky a myslím si, že v budoucnu do další zápasu se musíme trošku poučit a trošku líp branky. Vám osobně, vaší formaci se velmi dařilo, tak jste spokojen s tím, jak na začátku turnaje jsou složené liney? Tak zatím je to jenom tak orientačně, jsme to složili, ještě se to bude asi měnit, protože na playoff si myslím, že se to trošku změní. Děkuju, ať se daří. Díky.